Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Zdravím všechny bíky, zrozené od 14. května do 19. června a přeji vám, zejména těm květnovým, všechno nejlepší k narozeninám. No a my se podíváme, co tady máte za dáreček. Tak jo. Co vám tu karty připravily?
Něco jako, že můžete být v klidu a v pohodě. Já tady celou dobu čekám na něco zářivýho, třpitivýho, ale vlastně, býci, vy můžete být v klidu a můžete být v pohodě. Je tady vyloženě akcentovaný odpočinek, meditace, spánek, relaxace, je tady čekání na to, až se obnoví zdroje, moje zdroje, zdroje vnitřní síly, vnitřního naladění. Je tady pozornost směřovaná na ty prázdné kalichy. Takže vy vlastně čekáte, až se všechny ty kalichy naplní. A tak, jak vidíte tu božskou manu, která stéká jako ten med z těch stromů do těch kalichů, tak vy víte, že to neuspěcháte. Vy tam skutečně můžete jenom být, sedět a čekat. A skoro to vypadá, že ten strom míjí ten kalich. Ale vlastně ta božská mana vlastně teče i do země. Jak jinak by se pročistily všechny ty vypuštěné čakry pana Rohlíčka do země, než vlastně tou božskou manou. I on potřebuje vyživit. Takže vy čekáte na to, až se vyživí vaše vnitřní já a až se naplní kalichy těch příležitostí. A určitě nějaká příležitost tu je. Konec konců, ten kalich, to je zajímavý, to mi přijde zajímavý. Máme tu eso kalichů, máme tady ten kalich, který se nám tu naplnil a máme tady kalich v rukou pážete kalichů. Mně chodí, že to je hodně lásky, která vám tím květnem protéká. Jako hodně lásky. Přestože vy se tu soustředíte na práci. Jako vaše pozornost je zaměřená na práci. A děláte to, co máte rádi. Získáváte z toho energii, ano. Chtěli byste nějaké změny, taktéž. I tu řešíte trošku něco kolem bydlení a cestování. A to vás nenechává v klidu, zejména ve spojitosti s nějakým dítětem nebo s miláčkem. To, co tady hraje jako prim, je to, že vlastně vaše situace je zcela vyčištěná, zcela jasná, zřetelná, není třeba co vymýšlet. Jako věci jsou jasně dané, nebo karty jsou jasně rozdané. Věci jsou zřejmé, očividné, jasné. Teď jde jenom o to všechno zvládnout, všechno udělat, zorganizovat tak, abych já mohl vyrazit na nějakou cestu. Znamená, vy tady plánujete nějakou výjížďku, nemusí být nutně dlouhá, ale je vidět, že abyste mohli vůbec někam vyrazit nebo udělat nějakou změnu, tak potřebujete hodně plánovat. Hodně. Protože spoustu věcí tady stojí na vás a nikdo jiný je za vás neudělá. A proto vy potřebujete hodně energie a hodně práce. A hodně práce. Ty tu máte. Hodně energie, hodně vnitřní síly. Tadyhle je vidět vaše oddělenost od světa. Je tady určitá vzdálenost mezi vámi a druhými lidmi. Přesto to je celé vlastně postavené jako na lásce. Je tu nějaká láska ke staršímu muži. Může to být otec, dědeček. Tam směřuje vaše energie. A pak mi chodí, že ty zbylé kalichy vám právě doplní to eso kalichů
a to páže kalichů. Ano, zbyde nám tady jeden nenaplněný, ale v každém případě tři kalichy naplněné ze čtyř, to je dobrý. Konec konců ten jeden stojí tak jako mimo. Otázka je vůbec váš? Co když ho má naplnit někdo jiný a ne vy? Konec konců i sem spěchá ten rytíř holý. Možná, že část z těch kalichů naplní právě on. A vy to jenom budete sledovat. Tak mi vlastně přijde, že ten král holý sleduje toho rytíře, jak mu vlastně běží v ústrety. Možná je to někdo, kdo se do vás zamiluje. Dobré to je pro ty, kteří hledají stejnopohlavní partnerství. Ale pak se dá říct, že tady je nejenom čistá láska, ale může to být i láska nějakého dítěte. Jo, král a rytíř, tam může být také nějaký věkový rozdíl. Jo, 40 let, 30 let, ku příkladu. Jo, může tam být desetiletý rozdíl. A mezi nimi stojí čtyřka kalichů. Můžeme si říct, že 4 roky minimálně rozdíl. Pod ním máme 5 holí, může tam být 5 roků rozdíl. A nad tím máme 8 mečů, 8 roků rozdíl. A proč 10? Protože tady máme 10 mincí. Takže v každém případě tady je zmíněný velký věkový rozdíl. Nevím, proč mi chodí i 4x10, i 40 let. Jako. Proč by se do 80-leté ženy nemohl zamilovat 40-letý muž? Nebo naopak, do 80-letého muže 40-letá žena. Proč by se to nemohlo stát? Jo? Takže vlastně to páže kalichů, představující dítě, už nám teď trošičku zní v uších jinak, když o tom hovořím. Ono to znělo čistě jako malé dítě. Ano, může to být láska dítěte, jo, vaší dcery, vašeho syna, spíš dcery, jo, že to je páže kalichů, ale také to může být láska o hodně mladšího člověka k vám. A to dítě, protože vy tam máte moralistický úhel pohledu na to. Vy si to možná dokážete představit v jedné třeba z rovin, třeba v sexuální rovině, ale nemusíte si to představit už v té partnerské, tam vám to už třeba začne skřípat. Nebo naopak, dokážete si to představit v partnerské rovině, ale nikoli v sexuální. Takže vaším úkolem je, abyste si nezavřeli nějaké dveře zbytečně, že to máte k sobě nechat v podstatě přistoupit, protože vy čekáte na příležitost. Vy nemusíte vědět ještě, co je pro vás dobré. Ty cesty mě tady ještě teď jako nezlobí, ale tak jako strhávají tu pozornost. Tady mě na té kartě teď přijde nejdůležitější tenhle ten pan Rohlíček, který jakoby sviští na tom meči k té loďce. Trošku mi to teď připomíná princeznu Krasomilu a toho jejího prince, jak se jmenoval. Dobromil to asi nebyl. Jak spolu jeli na té kládě. Možná je tady v té cestě nějaké dobrodružství skryté. Jo, něco, že si to máte jako užít. Úplně, když to ještě řeknu jinak, ještě mi to připomíná takový ty vozítka, když třeba jedete do hor a mají tam takový ty dráhy bobový, jak jedete v tom korítku. Jo, že možná potřebujete nějaký druh jako zábavný cesty, jako zábavného dobrodružství v tomhle naladění. Jakože někde svištíte prostě po něčem někam. Tím si taky třeba odpočinete, co já vím, ale je to tady jako radost, tak já bych si to užil. No, já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.